Vítejte, vážení a milí přátelé protiproudu, protiproudaři, nepodvolení. Dnes v našem pořadu Rub a líc se chceme zaměřit na něco, co je nám všem absolutně nezbytné. Jinými slovy, bude, zavládne na naší nádherně zachráněné planetě od nebezpečí, zežehnutí lidskou činností, zavládne mír a krása, jak nám říká líc této propagandy, anebo hladomor. Je s námi, abychom si o tom povídali, člověk, kterého dobře znáte, skvělý odborník a také podnikatel v zemědělství, zemědělský odborník Zdeněk Jandejsek. Vítejte, pane Jandejsku. Dobrý den. Chci poděkovat, že mám možnost vyslovit své názory, protože informace pro lidi je to nejzásadnější. Já myslím také, že to tak je, takže pojďme na to. Pane Jandejsku, my jsme tady, když jsme tady naposledy hovořili, tak jsme mluvili o různých těch pokusech demonstrovat, přinutit vládu k tomu, aby začala jednat konečně trošku aspoň racionálně. To se zdá se nepodařilo. Naše fialová pětikoalice nás dál žene do šíleností, které se projevují různými způsoby. V tom, řekl bych, pro českého občana skoro nejdůležitějším, ale logicky. Tedy zda bude mít co jíst a zda bude mít na to, aby si vůbec koupil to, co chce jíst, se situace nadále zhoršuje. Řekněte mi, co se to děje například teď kolem brambor. Nerozumíme tomu, cena letí nesmyslně nahoru. Co se to děje? Je to v podstatě podle mě záměr. Brambory konzumní pro lidi jsou podporovány ani ne polovinou, co brambory na škrob. Mm-hmm. To je úplně směšný. Takže řada podniků přechází na to, že dělá brambory škrobáky, průmyslové brambory k torbě škrobu a odchází od brambor. Dneska brambor máme opravdu konzumních, někde kolem 17 tisíc hektarů. Dohromady s těma asi 23,5 tisíce hektarů i s těma škrobákama. Mývali jsme 115 tisíc hektarů. Takže je to směšně, to nějakých 15-17% nebo tak nějak. Takže ten tlak na to, aby ty brambory se nedělaly, je obrovský z této pozice. Protože brambory by měly mít nějakou podporu, když nejdou, když půjdou, aby se vítěze srovná cena, no tak samozřejmě není potřeba ty podpory, ale jestli venku ty podpory jsou několikrát samozřejmě vyšší, no tak samozřejmě ta konkurenceschopnost je nižší, to znamená, ty zemědělci ty brambory nevyrábějí a neprodukují, no tak a radši si je dovezou z Egypta nebo z dalších zemí podobných, Alžírska a tak dále. Doveze obchod. Obchod je doveze. Ano, obchod je doveze do naší země. Ale tím pádem, že už není dostatek česky, no tak obchodníci si nastaví cenu, jakou chtějí. 40 korun je úplně směšný. Pro zemědělce 10-12 korun je cena v pořádku a neměly by stát víc než DPH plus 3%. Takže plus 18. Plus 15%, že týká je 12% DPAčko. 3% rentabilita by měla stačit těm velkou obchodům. Takže tak by to mělo vypadat. Řekněte mi jenom, abych se k tomu orientoval, ty brambory na škrob, co se s tím dělá, s tím škrobem? No škrob, to jsou škrobové moučky, které se pak přidávají do různých pokrmů. Jsou ty solamily a tak dále. Aha, ano. Čili takže to je o to zájem, tak, ten obchod má. A teďka má, proto to jde nahoru tím, že řada podniků, hlavně mlékárenských, si škrob přidává
do jogurtu, aby to v oblaci měla ty jogurty. Takže to jenom dějou se věci, které by se dět neměly. Měli bychom vlastně rozdělit. Jestli někdo chce tohle konzumovat, no tak je potřeba na to upozornit, a ne, že to je tak napsané takovýma písmenkama složení, že to nikdo ani nepřečte, jak to je. Ano. S těmi jogurty, na to já se k tomu se ještě chci taky dostat, ale mě zajímá teď jedna další věc, které jsem vůbec neporozuměl. Pojďme k ní. Já jsem se dočetl, že se už nebudou chladit vejce. Když si koupím vajíčka, tak běžím a šupnu je do lednice, protože prostě vím, že když je omylem nechám někde venku, tak a vrátím se po víkendu, tak budou vyschlá a možná i zkažená. Jak tomu máme rozumět, že nám najednou sděluje ministerstvo, že udělá vyhlášku, která umožní výrobcům, a dokonce je přinutí, aby ani ti výrobci ve svých skladech už neudržovali vejce v chladu. Vy jste přece docela významný producent vajec. Co to bude znamenat? Takže je potřeba říct předem jednu zásadní věc. Vajíčko, vlastně ta skořápka, je propustná. Mm-hmm. Takže pokud budou v prostředí, který nebude v pořádku, tak se tam může dostat řada infekcí a může to vajíčko vlastně se zkazit. Pokud je tam to chlazené, dneska je to do 12 stupňů ve skladech v podnikách, který produkujeme asi 120 milionů vajíček, takže si máme zkušenost. Je jednoznačně pravdou, že od té doby, kdy se to dělá, těch 12 stupňů, tak neexistovala reklamace. Mm-hmm. Takže pro ty lidi bychom měli tímto způsobem mít, pro jejich zdraví. Když přece chceme, aby jsme na zdravotních výdajích měli co nejmít, tak potřeba dávat co nejzdravější potraviny. Tak já jako producent, když by mi to vlastně snížilo spotřebu energie při tom chlazení, tak si myslím, že to není správný krok. Máme vždycky dbát na to, když jsme s tobou věřili, že to je v pořádku, dbát na to, aby byla kvalita co největší. Co k tomu vede? To je taková jenom vějička pro to, aby taky se ukázalo, že těm provýrobcům můžeme nějak něco jako ulehčit, ale to je ulehčení špatný. To ulehčení není v tom, že zachováme kvalitu, ale tu kvalitu určitým způsobem zhoršíme. Takže jestli se nebude nikde chladit, no tak pokud se neskrátí doba, tak kterou to vajíčko může být ve skladech, tak to bude mít určitý problémy. Neříkám, že se zkazí všechno, ale budou čas od času problémy. No, já jsem se tam v té zprávě dočetl pozoruhodnou věc, že orgány, abych tak řekl, čili ti, kdo o tom mají rozhodovat, zvláště teď ministerstvo zemědělství, vychází z toho prý, že i v okolních zemích se ukázalo, že, a ta formulace se mi opravdu líbila, že pokud jde o zdravotní záležitosti, pokud jde o to, zda to vejce nebude třeba nakaženo salmonelou nebo jinými infekcemi, když nebude chlazeno, prý se ukázalo, že převážně to nehraje roli, čímž nám říkají, že sice ono to tam je a bude, ale nebude to možná způsobovat celosvětovou kalamitu. Chápete to? Já to moc nechápu, protože čím nižší teplota kterokoliv výrobku, který je živočišného původu, tak samozřejmě dochází k tomu, že není rozvoj mikroorganismů, že všade ty mikroorganismy jsou v prostředí všade. Pokud se dostanou na to vajíčko, tak samozřejmě pokud to bude ve vyšší teplotě, tak se množí hodně rychleji a tím je větší nebezpečí, že se ohrozí kvalita vajíčka. To jsou jednoznačné věci, které by každý člověk, který v tom oborně pracuje, měl vědět. Já myslím, že to je typický příklad právě toho rubu a líce, protože
na líci nám jako se tvářej, že chtějí pomoct výrobcům potravin, ale ve skutečnosti na nás chystají něco šíleného. To znamená, že nebudeme s jistotou moci vědět, že to vajíčko je bezpečné. Nevím, jak si to budeme doma zjišťovat, jestli prostě si to každý budeme mít malou laboratoř a zjišťovat, jestli prostě v tom jsou nebo nejsou choroboplodné zárodky. To zjistíte, až to rozklepnete, to vajíčko. No, ano, to zjistím, až rozklepnu a bude k nepoužití. A zkazíte si ty předtím, který jste tam dali. Dobrý. Ano, ano, ale přeci jenom existují i třeba některé zárodky, které se tam nemusí ještě projevit, například ta salmonela. A my ji prostě nezjistíme, až když to spolkneme. Tak, tak. Takže sice pak pojedeme do nemocnice, ale naši skvělí vládní představitelé budou říkat, vidíte, jak my jsme navzdory tomu, že chceme šetřit s energiemi, jak jsme umožnili našim výrobcům, tak, aby nemuseli tolik mít nákladů s tou na tom chlazení. Myslím, že to je dokonalý příklad rubu a líce, kdy si s námi pohrávají naprosto tak zjevně hloupým způsobem, že například já nechápu, ale to i v mnoha jiných ohledech, že když se tohle lidé dozvědí, že okamžitě nejdou před ministerstvo dramaticky demonstrovat, protože nikdo neví vlastně, co bude kupovat teď. Tak, tak. Ale já mám ještě jednu další otázku, která se týká konkrétní komodity. Kolem nás vidíme takovéto tažení proti masu. My se k tomu ještě dostaneme pak v jiné otázce. My jsme tady minule hovořili o tom, že vy jste docela významní také výrobci vepřového. Jak to dneska vypadá s vepřovým masem na našem trhu? Tak vepřový maso na našem trhu je v podstatě ve stavu takovém, že si jako země sami produkujeme 32 až 35 vlastní produkce, kterou spotřebováváme. Jenom 32%. To znamená, že zhruba třetinu produkce máme vlastního a dvě třetiny dovážíme. Samozřejmě dovážíme hlavně ze Španělska, kde vlastně prodají. Oni mají čtyřikrát vyšší produkci, než sami spotřebují. Takže něco vyvezou do Číny, něco do Japonska, doma. Až to, co zbyde jako převis, který se už prodává za, už má samozřejmě delší dobu vlastně od toho poražení. Jo, takže třeba 10 dní, protože tam to probíhá všechno přes burzy a chvilku to trvá. Tak tohleto maso, který už vlastně ta udržitelnost má menší. Kdy už hrozí, že se zkazí. Tak. Dalo by se i říct, ale oni to dají do vakua, aby se to zastavilo, no, do těch silných igelitových takových obalů, no a pošlou to do České republiky. To je to maso, které vidíte na obchodech, kde tam jsou ty zbytky vody v tom červený vody, to je to maso dovežené. Takže oni ho můžou prodat třeba za plnou ceny, protože to je už přebytek a za tu vysokou cenu prodali 95-98% a pak ten zbytek, my jsme ty, který vlastně bereme to, co už je vlastně v problémech. To znamená, to maso by se mělo hned doma, když ji mají, tak by měli spotřebovat do třeba výrobku a tak dál. A ne to ještě sem vozit jako čerstvý zboží anebo zamražený. Ale někdy se stává i to, že pošlou zamražený a tady se to rozmrazí a prodává se to jako čerstvý. Takže my hlavně děláme špatnou politiku, stát nic neřídí. Stát neřídí nic. Já vám dám takový příklad. My jako velký producent, máme asi 27% produkce republiky vepřovou. Máme dostatečné prostory na porážku, máme na jednom, jedeme asi na 80% a na jednom asi na 50% v těch jatkách, takže máme možnost všechno porazit. Ale vyvážíme, každý týden vyvážíme mimo republiku 2000 prasat na porážku. Vozíme to na Slovensko, do Maďarska, do Polska, sem tam i do Rumunska a do Německa, to je jako, to není pravidelně. Ale čili my nejsme vůbec soběstační, ale vy vyvážíte živé vepře. Živé, ano, který bychom mohli porazit vás ve vlastních jatkách a dodat do obchodu. A proč nemůžete, protože se dováží to levné na hranici spotřebovatelnosti,
které je levné a tudíž vy byste za to nedostali vůbec nic, náklady ani náklady. Takže tak. Ne pro nás. Pro nás je to, pro nás, kdybychom to prodávali za ceny, to sem dovezou, to maso, který už je v té expiraci v druhé polovině, no tak bychom samozřejmě neměli šanci to, ale to není hlavní důvod. Oni si to ani neobjednají od nás, oni nechtějí od nás to zboží. Mm-hmm. My jim nabízíme, to ne mm-hmm. pro, se nebavíme teďka vůbec o ceně. My si jim nabízíme, aby vlastně spotřebovali teda nakupovali to maso a oni nemají zájem, protože říkají, že si ho, lepší, že si ho koupí lacinic jinde, než je naše. Takže je to Kocourkov, tohle není řízení státu, tohle je Kocourkov. Tady bychom, to je ten zákon o potravinách, ano. Ten, který já jsem připravoval a prosazoval, kde mělo být aspoň 55% soběstačnost a tam měla každý rok o 5% stoupat do výše nějakých 75%, aby byla, ať se sem dováží. Ale přece, když umíme vyprodukovat, tak bychom měli jíst domácí, bez zatížení. To je to, o čem mluvíte, Rupalíc. My vlastně děláme všechno pro to, aby jsme to zhoršili tím, že říkáme, že to zlepšíme, ale děláme všechny kroky k tomu, aby jsme tu situaci v potravinách dostali do nedostatku a dostali do stavu, že lidi nejenom, že nemusí mít ty potraviny, ale hlavně na to nebudou mít. To ano. Je hlavní problém. Ano. Já myslím, že to souvisí bezprostředně s další otázkou. Vy už jste to zmínil. V obchodech vidíme zaplněné regály supermarketů nejrůznějšími značkami třeba jogurtu a všeho ostatního. Když se pak koukám na ty testy, které se dělají, tam vlastně toho jogurtu moc není. A přitom i u nás se vyrábějí ještě, abych tak řekl, klasické jogurty, klasické potraviny. Já to nechci přehnat, ale vlastně ono se to ani přehnat nedá, ale já vím, jak přísné byly československé státní normy před převratem, kdy jsme potravinovou soběstačnost téměř měli. Ne, téměř. My jsme do roku 1994 měli přebytkový rozpočet vlastně zemědělského exportu. Ne, já myslím téměř v tom smyslu, že jsme samozřejmě dováželi věci jako tropické ovoce a tyhle ty věci. Ale zase jsme vyváželi. Než se dostanu k otázce, která kolem níž se chci potom trošku pohybovat, řekněte mi, co vy vidíte za tím, že se takhle mění ty normy, že se dovoluje tady, když se s každou hloupostí vám na to skočí inspekce potravinová na nějaké věci a tady se uvolňují tyhle ty normy, které vlastně způsobují, že na líci toho jogurtu máte krásný obal a vevnitř vlastně ani už jogurt není, když už jsme použili ten případ toho jogurtu, které umožňují, že se sem dováží maso, které je na hranici spotřebovatelnosti a zdravé české maso, které by se právě čistě porazilo a bylo by v pořádku, se musí vyvážet naživo. Co vy zatím vidíte? Je to jenom neschopnost, anebo je v tom záměr? No, tady jsou dvě možnosti. To je ta, že nikdo nic neřídí, nikoho nic nezajímá. Na místech řídících pracovníků jsou neodborníci, který akorát hrajou politiku. Hmm. A nebo druhá věc, to může být záměr a i to je velice pravděpodobný, protože je potřeba lidi obrat o peníze, potřeba vozit to, co je nekvalitní, to znamená, bude to působit i z hlediska zdravotního větší náklady, protože my bychom měli v první řadě vytvářet a produkovat potraviny, které jsou co nejzdravější, protože potraviny, vlastně to, co člověk konzumuje, to se ukazuje na jeho zdraví. Pokud konzumujeme špatně, no, tak to zdraví je horší a víc vynakládáme na zdravotnictví. Ano. Takže my v podstatě nemáme zájem, aby jsme lidem vytvářeli co nejlepší podmínky, ale máme zájem na tom,
aby to snad nešlo, protože já to nedokážu jinak pochopit, protože když se zaměříte na třeba na to maso, o které jsme tady mluvili, tak to je taková nelogika, že to je katastrofa. My se musíme chodit ze vším radit do Německa. No samozřejmě Německo bude dělat všechno, to nám bude radit, co jim prospěje k tomu, aby tady ten trh nějakým způsobem ovládli. To je přece známý. Ano. Mně napadá, že to, o čem hovoříme, lze shrnout potom ještě do jedné otázky. Pojďme k ní. Já už jsem to na začátku naznačil. Všude samozřejmě slyšíme slova jako Green Deal, jako zelenou politiku. My na protiproudu o tom hovoříme a píšeme často, my tomu říkáme klimatická lež. Nejsme sami v tomto ohledu, ale ono to postupuje dál a dál. A teď já nevím vůbec, jestli lidé zaznamenali, že Švábův Davos a dokonce i OSN se začínají přibližovat tomu, aby skutečně záměrně vyvolali hladomor. Je to znát v tom, že 13 zemí, teď se k ním připojili i Spojené státy, otázka je, jak to bude tam po volbách, pokud se tam dostane Donald Trump, ale teď se k tomu připojili i Spojené státy, ke 13 zemím, které budou usilovat vlastně o likvidaci svého zemědělství zcela soustavně a záměrně. Je mezi nimi například i Brazílie, je tam Argentina a jsou tam Burkina Faso například, ale je mezi nimi i Česká republika. Ten záměr je v tom, prý, na tom líci, že zemědělství produkuje příliš metanu. My víme o tom, když to zkoušeli různě přehnat v Holandsku, tak holandští zemědělci už šli do ulic. Ale my jsme to spolu podepsali. Znamená to, že naše vláda chce úplně začít likvidovat zemědělské podniky, jako je třeba váš? Tak je to hodně pravděpodobný, ale největší na tom je důvod, že naše vláda je řízená ne tím, co chce lid a co by prosperovalo a co by té zemi pomohlo. Ta vláda dneska je řízená anglosasy. Ano. To je Bruselem a Spojenýma státama. Ano. A samozřejmě, když vstoupily Spojené státy, tak to nejde, aby tam nestoupila Česká republika. Náš premiér neví, co dělá vůbec. Ten to jednou dojde k velkým problémům a bude to odsouzený a uvidíme, co bude. Dneska se to těžko odhaduje. Ale tohle, co tady s tou zemí vyved, tak to je trestuhodný. Hmm. To tak je. Je to zločin. Je to tak. Takže já vidím, že ten tlak je přesně, jak jste řekl, vlastně cílem je vlastně ty lidi dostat do situace, že nebudou mít co koupit, ale hlavně to ještě tak nehrozí rychle, ale hlavně na to nedosáhnou příjmama. Ano. Jestli brambory mají za 40 korun a kupovali je za 2, to je 20x navýšení brambor a ty náklady v bramborách šli nahoru, ale šli maximálně jednou. Prodávali se za 4 koruny, za 6 se prodávali na obchodě. No, a dneska se vyrábí, řekněme, za 8-9 korun a prodávají se za 40. Jasně. Takže ta situace je řízená. Přesně tak je to nastavený. Takže my děláme kroky, místo aby jsme vlastně ty naši zemi a našim obyvatelům vlastně vytvářeli co nejlepší podmínky. Proto máme ty vlády, proto bychom jinak měli, no, aby se vytvářely určitý na regulace a zase podpory toho, co potřebujeme. No. Nemá smysl samozřejmě dělat jenom podpory, dotace. Kdyby to
ty dotace a podpory, já jsem to říkal už posledně a rád to zopakuju, kdyby nebyly nikde v Evropě, tak my nemáme žádný problém s tím, aby jsme konkurovali. Jasně. Protože tím pádem bychom my produkovali podstatně víc, protože my ty náklady máme nižší. A to je ten úkol těch sousedů, který tak máme rádi, který tím, že tu produktivitu v té prvovýrobě vyslovně nemají tak velkou, ve zpracování už mají podstatně větší, ale v prvovýrobě nemají tak velkou vlastně produktivitu práce, tak mají strach z toho, aby my jsme nějakým způsobem neprosperovali, no. Aby ten trh jsme si neobsadili doma aspoň. Ano. Oni mají zájem na tom, aby ten trh se tady uvolnil, aby ten trh tady mohli celý ovládnout a my jsme tady akorát dělali v těch krabicích, dostali jsme mzdu sociální a zdravotní a tím to končí. No. Žádná investice, žádný rozvoj sem nepatří podle nich. Já si myslím, že to je obráceně všechno, že bychom měli dbát na to, aby jsme dělali všechny věci. Takže vedete to tak. Jediný zemědělství není ještě zprivatizovaný zahraničními subjekty, finančními skupinami. Část už je samozřejmě, přes někoho vždycky, ale na to se teďka cílí. Je potřeba, aby to tady zkrachlo, aby tady koupil někdo zvenku a tady na tom začal, protože má větší podpory, tak na to začal vydělávat. To tak je. Ano. Já myslím, že to s tím souvisí ještě další věc. Já bych pouze připomněl, že ta dohoda, o které jsem mluvila, kterou podepsala Česká republika, že tam nevidíme mezi signatáři Polsko, nevidíme tam Slovensko, nevidíme tam Maďarsko, nevidíme tam Německo, nevidíme tam ale ani Francii, nevidíme tam ani severské státy, ale Česko vedle Burkiny Faso, ano. Já myslím, že to už jaksi výrazněji nelze dát ani najevo, ale chci se zeptat, než dojdu k té otázce, která se týká rozhodování Evropské unie o omezování ploch, které budou osévány. Je možné, že si tohodle opravdu nevšimnou ani ti producenti, kromě vás, který každou chvíli protestujete, a oni vás také podle toho patřičně deptají, že něco jako například agrární komora k něčemu takovému vůbec nevydá ani slovo prohlášení? Co to dneska je ta agrární komora doopravdy? Tam je dneska obrovský problém s tím, že vlastně jak agrární komora, tak zemědělský svaz, protože zemědělský svaz má prvního, bych řekl, viceprezidenta agrární komory, tak v podstatě to je akorát takový orgán, který chce udržet se, nebo ty šéfové toho orgánu si chtějí udržet na svých židlích. Ta práce jejich není taková, jak by měla být z toho pohledu, že oni zastupují nás, producenty. Ano. Znamená, měli by pracovat tak, aby nás obhájili. Aby obhájili ty věci, které jsou postaveny obráceně, které jsou postaveny proti nám, aby my jsme mohli se rozvíjet, aby my jsme mohli produkovat. V podstatě ty vlastně názory nebo ten úmysl těch našich vládních představitelů, hlavně ministra, byl takovej, co slouží lidu, ale ne takovej, jak jsme tady už vlastně řekli, aby sloužil zahraničnímu finančnímu kapitálu. To je ten nejzásadnější problém, který tady je. Takže agrární komora je o tom, že prezident agrární komory a předseda svazu budou mít své židle a budou to hrát tak, aby to vypadalo, že něco požadují na vládě, ale v podstatě nic nepožadovali. Jste to sami viděli, když už jste tady mluvili o těch protestech. Tak první protest 19.2. byl opravdu o věci. Jinak ty ostatní protesty to bylo akorát ježdění po republice a pálení nafty. Tam nic z toho nevylezlo, nic zásadního se neřeklo, jenom se řekli věci takový opatrný, aby náhodou se něco nestalo. Proto
ty zemědělci se těžko dají teď dohromady. Hmm. Jo, to je hlavní problém. Ale pokud by se dali dohromady, tak samozřejmě až přestane vegetační doba, protože zemědělec nikdy nepůjde nejdřív protestovat a pak půjde opožděně dělat svý agrotechnické hluty, než aby něco poškodil na té půdě, co má čas svůj, tak tomu se musí věnovat. Takže teďka určitě nečekejme, že se něco do konce října, do půl listopadu něco změní. To určitě ne, protože nedá nikdo dohromady ty lidi. Ani agrární komora, ani zemědělské, ani nikdo jiný. Ani Jan Dejsek. Jasně. S těma svýma lidma, který to dávali dohromady. Já jsem to nebyla moje akce, to bylo skupina lidí, který mě oslovili. No. Ale řekněte mi po těch zkušenostech, kdy jste vlastně jenom riskoval, abych tak řekl, nejen své jméno, ale oni vás postihovali i, nebo snažili se postihnout i biznisově. Vám vypověděl smlouvu třeba ten globalistický rohlík, který, jak upozorňuji, není už zdaleka v českých rukou. Je to opět obrovský zahraniční řetězec. Nemáte po těch zkušenostech pocit, že jakéhosi zmaru, že to vlastně nemá smysl? Já si myslím, že zmar to není, protože jsme ukázali aspoň lidem, že jaký je stav a že něco chceme změnit. Já, když jsem psával z začátku do Parlamentních listů, tak jsem tam měl řadu lidí, kteří mluvili proti mně. Teďka poslední době, když tam něco napíšu, tak jsou tam dva, tři, který jsou tam nasazený a který to napadnou, tak to je hodně. Takže já tím v tom vidím, že se podstatně změnil pohled každého člověka na zemědělství. Hmm. To je to nejzásadnější. A k tomu, co jste mluvil o tom, my máme každý týden na některém z podniků máme kontrolu. Hmm. Každý týden. To je dobrý. A když se ptají ty naši tam zástupci na tom podniku, když jste tady byli, já nevím, před krátkou dobou a tohle už jste tady kontrolovali, anebo tady kontroloval tohle někdo jiný, ty welfare, to kontroluje každý druhý, tak řeknou, to se zeptejte na ministerstvu. Mm-hmm. To se zeptejte na ministerstvu. Mm, takže vidíte, takže tady vidíte, že ten pohled na to, jak umlčet, nebo ten, jak umlčet ty, kteří něco říkají a kteří mají nějaký názor, takže se dají umlčet i tímhle způsobem. Ano, myslím, že jeden ze způsobů je také součástí naší předělové znělky. Pojďme k další otázce. Já to nechci přehnat, protože ten výstřel, který tam slyšíme, je spíš symbolem toho, že se něčeho leknem. A já se obávám, že se lidé stále málo si uvědomují, že je čeho se obávat. Když jsem hovořil o tom, o těch osevných plochách, které schválil Brusel, mimochodem velmi těsnou většinou, bylo to 15 zemí, které přesně potřebovali v Rakousku, dokonce se stalo, že ministryně, která tam měla hlasovat proti a na místě jí zlobovali, ona hlasovala tam pro a vznikla vládní krize v Rakousku, čili těsně byl tento bruselský záměr schválen. A ten záměr znamená, že se má osévat stále méně ploch. Kam to povede? Důležité je ještě lidem vysvětlit, že snížení vlastně produkce se netýká všech ploch, to znamená ne trav. Teď by to mělo být snížení o 4% na orné půdě. Na orné půdě. Což je velice velký problém. Že my jsme převedli víc než 500 000 hektarů z orný do luka pastvin a teďka ještě budeme ještě vlastně z orní půdy sundávat.
Evropská unie schválila 4%. My jsme si přisadili. My jsme si dali 5%. Že my chceme být ten lídr v té likvidaci. Ano. My chceme být lídr v likvidaci. Takže jsme si přisadili. Jenom k tomu, aby si lidi dali dohromady zásadní věci. My máme zeleně tolik jako málo kdo. Když se podíváte na výměru státu 78 milionů hektarů, tak my máme jenom 31,1% vlastně půdy, kterou obhospodařujeme, protože ostatní jsou lesy a tak dále. Ano. Takže když mu ornou půdu a zástavbu, to musíme do toho přidat, tak máme 31%. Hmm. My máme tady zeleně, lesu a všeho. V jakom máme stavu lesy? To je zase vizitka našich vlád. Ano. Že kdyby se starali o ty nesmyslný zelený s těma řetězema, jasně, tak tady vůbec tohle nemuselo být. Se podívejte do státu kolem, jestli někde je takhle rozvinutý kůrovec. Teď to jsou všechno viny lidí, kteří mají něco řídit. Mě tady mrzí v tom, že tady je furt nějaká kolektivní odpovědnost. Mm-hmm. Tady by měla být odpovědnost každého, kdo dá špatný rozhodnutí a který přinese. To by mělo být v těch smlouvách poslaneckých a ve všech ostatních. Ministerské, nadministerstva a tak dále. Jestli někdo dá špatný rozhodnutí, tak musí uvolnit místo buď anebo se podílet na úhradě. To nějak nejde. Tam budeme mít za chvilku lidi, kteří budou akorát vlastně politický guru, který je tam 30-40 let nebo 35 let a ten bude rozhodovat, jak ho budou vodit ty hoši zvenku. Ano, já myslím, že vlastně popisujete to, co my tady často říkáme. A není to žádná floskule, že naše vláda je v podstatě vládou protektorátní. Ona jenom převádí ta rozhodnutí, která jdou v neprospěch českého státu, která míří k tomu, aby byl ten zbytek, který tu ještě je rozebrán, rozprodán, a to vůbec už do toho nezahrnuji všechno to, co se děje kolem migrace a výměny obyvatelstva. Pořád si to lidé málo uvědomují, ale možná, že bychom měli připomenout ještě jednu věc na rubu a líci této skutečnosti. Když jsem hovořil o té dohodě, kterou iniciuje pan Schwab a vlastně OSN se za ní staví a připojili se k ní Spojené státy, dohodě, která skutečně programově chce vytvořit hladomor. Lidé si už vůbec to slovo s ničím nespojují. Teprve až začne hlad, skutečný hlad, tak půjdou už zbytečně protestovat. Ono totiž, ten hladomor, má mít několik fází. A jednou z nich je, o tom se občas mluví, ale v této smlouvě přímo, že ty bílkoviny živočišné mají na hradě všechny ty brouci, cvrčci a tyhle ty šílenosti. Já myslím, že mnozí nevědí o tom, že už u nás se řada těchto vysoce nebezpečných z hlediska člověka substrátů používá i do různých mouk a do tohohle toho. Máte o tom vy nějaké informace, do jaké míry už u nás se používají tyhle ty náhrady? Můžu to potvrdit, určitě jste trefil, v mouce se to používá, ale co je největší problém? Vy jste to jenom naznačil, a to doplním. My v podstatě ty larvy, brouky, my to jíme se všema vnitřnostma. V podstatě, tam se nic s tím nedělá. A řada těch látek, těch brouků a hlavně těch červů je nebezpečný pro
má látky, který naše tělo ani není uspůsobený. To, že to jedli v Číně v době, kdy neměli co do pusy, tak to se nemůžeme divit. Ale podívejte se dneska. Dojďte se pojít do Číny. To je jenom jako takový doplněk toho, jestli někdo to má rád, chce si zachroupat ty křídílka, tak si zachroupá. Ale ta výživa v Číně dneska je, že Čína už je dneska úplně někde jinde, než i tady my i tady ano. prezentujeme, to je úplně jinde. Takže v podstatě to nepoužívá. Odešla od toho, kdyby to bylo tak zajímavý a tak z hlediska jak ekonomiky toho, té produkce, toho chovu, tak z hlediska výživy to bylo v pořádku, tak ta Čína by s tím vytlačila na to a má možnost, protože vlastně to vedení tam je centrální, centralizovaný. Takže vidíte, a odešli do toho. A my k tomu budeme přicházet. To znamená, připravuje se na tu dobu, jak vy říkáte, hladomoru, kdy se v té době se jedlo všechno. No. Takže to je přesně ukázka. Hmm. Pane Janečku, já mám na vás ještě jednu otázku. Vy jste člověk z praxe, vy jste člověk vzdělaný, protože jste ty věci vystudoval. Jste to, čemu já se nebojím říci, odborník v dané oblasti. Když se zeptám na něco, co možná vypadá prognosticky, a já vím, že s prognozami je to vždycky na kočku, ale myslíte si, že skutečně je možné, když by se naše republika stala opět samostatnou, je možné se v nějaké dohledné době vrátit k tomu, že bychom jedli domácí, zdravé a produktivní potraviny, že by naše zemědělské podniky opět mohly být tím, čím byly, totiž živitelem národa? Pokud Unie by skončila svoji činnost, tak každý stát jsme fungovali samostatně, to znamená, ty podpory by byly ohroženy ve všech státech, tak si myslím, že jsme velmi rychle schopni změnit stav, který je. Dovolím si říct, že třeba vepřovou mase jsme do 10 let zpátky, v drůbeži mase do 5 let zpátky, ale museli by být na těch místech lidi, kteří rozumí ty věci, jak je, jaká je, jaká je realita, jaká je skutečnost. Protože jestli my vyvážíme 3,5 milionu tun obilí a to bychom si mohli doma skrmit drůbeži, tak bychom a vepřovému, tak to všechno uděláme doma. Nemusíme, tam bychom pomohli životnímu prostředí. Ano. Nevozili bychom naši produkci tisíce kilometrů od nás, a spotřebovali jsme ji doma a zase bychom nedováželi tisíce kilometrů vlastně produkci, kterou dovážíme. Jo? Takže dneska, co se týká drůbeže, tak to nevozíme jenom z Polska, dneska to vozíme z Ukrajiny, z Rumunska, ale i z Thajska, ale i z Brazílie. Ano. Takže to je všechno přesně pomenované, jak jste řekl. Pokud bychom pracovali ve stejných podmínkách, ono by stačilo i zrušit ty dotace, o kterých jsem mluvil, ano. Tak jsme za tu dobu, kterou jsem řekl, soběstační. Protože řada podniků odchází od toho jenom proto, že ta ekonomika je mizerná. No a tak další část, která odchází, tak se mění generace, tak se prodávají ty podniky, jsou na prodej podniků řada. Takže já si myslím, že není problém tohleto vrátit zpátky. Netrvalo by to desetiletí určitě. Trvalo by to do 10 let, u vepřového a do 5 let. Že to jsou takový dneska nejhlavnější masa. U nás hovězí maso, který dneska produkujeme, tak ho spotřebováme kolem 7 kilo. Spotřebovali jsme ho 23,5 kilo. Takže my jsme šli na nějakou čtvrtinu, nebo kolik to je, 4x7, no, skoro. Takže my to hovězí třeba potřebujeme taky, ale protože to hovězí se řeší tak, že
tady se dováží laciný zelená drůbež, zelený vepřový, no tak si koupí lidi laciný vepřový, no. Laciný drůbeží, nekoupují se hovězí, když to hovězí je v nejpodstatnější tvorbě mozkový tkáně a hlavně u malých dětí. No. A když si někdo začne říkat, že stačí brouci, tak já si to nemyslím. Ano. No takže já tenhle ten stav, který je, protože to děláme velkom, děláme sami 17 milionů kusů drůbeže, produkujeme a sami to zpracováme, ještě dokupujeme a tak dále. Takže dneska je spotřeba drůbežího téměř 30 kilo a vypřevého 41,5. Furt to nejde dolů. Bylo 42,5 a šlo to o 1%. Říkali všichni, že když to bude drahý, že to nebudou lidi konzumovat. Zkrátka jsou na to naučený. Ano. Tak si dají i nějakou korunu k tomu. Ale proč bychom měli krmit ty, který to sem vozejí? My potřebujeme to doma produkovat, aby jsme tu ekonomiku točili, aby ty prostředky zůstávaly doma. Já říkám v podniku. Ano. Když prodáváme mezi podnikama, tak i když to někdo brečí, že to je pro ně nevýhodný, tak furt je to v rámci celé skupiny a není to vlastně pro tu skupinu likvidační. Ano. To tak se chovají tyhle ty hoši venku. Ty na něčem klidně prodělají jen proto, aby na dalších věcech mohli dvakrát, třikrát vydělat. Ano. To je styl jejich. A oni si myslí, že my to nevidíme, my to vidíme všechno. Jenže já jsem čekal, že v tom Bruselu bude trošku víc ty opozice, když se to hodně změnilo, sám vidíte to hlasování. Ne, nic se nestalo. Takže vidíte sami, že to hlasování jsou už hodně vyvážené. Předtím to bylo všechno na 100%. Tak uvidíme, co se bude dít dál, protože podle informací, které mám, tam je řada lidí, kteří hlasovali pro Lajenovou, když se sejdou někde v kuloárech, tak mluví jinak, takže uvidíme, jak se to všechno posune. Zatím se nestalo nic zásadního, to je pravda, co říkáte. Ale já myslím, že to je ještě jiný rub a líc té věci, ale konstatoval bych to, co vy jste už naznačil na začátku, že rubem této skutečnosti je, že se pak všichni diví, jak jsou nemocní, jak rostou náklady na zdravotnictví. Mainstreamová média to nikdy nespojí s tou opravdu špatnou výživou. Naopak nám tvrdí, že ubývání spotřeby masa je báječná věc a že to je zdravé. Specificky v tom hovězím bych řekl, je to o tom, že to vypadá, jako kdyby některým lidem stále více scházely mozkové buňky. Jinak si to nelze vysvětlit, že nejen to, co dělají, ale hlavně to, co nedělají. Tak. Že prostě nechají tu fialovou zkázu působit a myslí si, že to nějak přejde samo. Nic nepřejde samo. Tak. Vy jste toho dokonalým příkladem. Pane Jandysku, vy jste člověk, který opravdu nám to říká popravdě, vy jste člověk, který to říká veřejně, vy jste člověk, který veřejně vystupuje. Já se budu třást, aby vás ještě víc a dříve nezahubili. Budeme kupovat vaše maso, budeme se snažit vás podporovat všichni, jak umíme. A já se budu těšit, že se zase před kamerami proti proudu potkáme a budeme hovořit o tom, co dělat, abychom vůbec měli co jíst. Děkuji, že jste s námi byl. Já děkuji za pozvání, to se říká všade, ale já to říkám proto, že je to hrozně důležité pro ty informace. Vás sleduje už dneska tolik tisíc lidí, takže tím můžeme ty lidi obeznámit s realitou. A nejenom to, co se lže v našich sdělovacích prostředcích, ty už nemají za korunu cenu, ale je to furt ještě málo. Všechno je to málo, jedete, jste na vlně, ale je potřeba víc a víc do toho, aby ty lidi byli informovány. Protože řada lidí, který nechtějí poslouchat něco, co by se mělo změnit, chtějí v tom stabilním stavu zůstat, no tak ty jsou v klidu, koukají na ČT1 a ČT24. A je to všechno špatně. My potřebujeme tyto média zlikvidovat a potřebujeme takový média, který nám řeknou pravdu, aby nám řekl každý, kdo čemu rozumí hlavně,
jako se dá mluvit taky hezky, ale není tam jedno slovo, které něco řekne. Ano. Těch projevů, které jsou, tak je to někdy úplně o ničem. Jo. Moc vám děkuji. My víme, že na rubu našich těch krásných slov, která proudí z těch médií, je lež. My se budeme snažit, aby to stále víc lidí vědělo a pochopilo, že každý chlup má svůj rub. Každý chlup má svůj rub, každý rub má zase líp. Chci vidět líc, mě do rubu není nic. Každý chlup má svůj rub, každý rub má zase líp. Chci vidět líc, mě do rubu není nic.